Krásný večer, dobré ráno nebo hezké odpoledne, záleží na tom, v kterou denní dobu se na nás díváte, ale až opadnou všechna vládní opatření, tak vy budete moci chodit k nám do divadla, my budeme pro vás hrát a tady tahle ta show bude probíhat v klubu, kde bude aspoň takových 30 diváků, ale bohužel to ještě nejde, ale i tak vás zdravíme, my jsme připraveni, Tomáš Zedek taktéž. To je znělka pro mistr. Aha, pardon, to už asi nebude můj případ, ale to nevadí, já už se s tím nějak srovnám. Je to vlastně úvod pro mého prvního hosta, kterým je můj milý kolega Robert Jícha. Jíčko, já si myslím, že by tohle klidně mohli hrát pořád. Robi, ahoj, ale já vím proč. Protože to je z jakého muzikálu? No z Jesus Christ Superstar. Kdo hrál Ježíše? I já. Vidíš to, tak to bylo uvítání pro tebe. Prosím, vezmi místo. Děkuji. Tak, vítám tě v klubu, v naší talk show. Děkuju. Je tady strašně příjemně, ale vlastně jsme tady hrozně dlouho nebyli. Kdy jsi tady byl naposledy? No, my jsme tak dávali trošku hlavy dohromady, bychom nedělali, že to úplně nevím. A byla to, tuším, že premiéra Noci pastýřů. Mm-hmm. Poslední představení, které jsme před tou nucenou pauzou museli nebo odehráli v tomhle divadle. Je to pravda, já si vzpomínám, že to mělo takovou zvláštní atmosféru, protože i ty diváci, kteří přišli na to představení, tak povstali a vlastně tleskali s tím vědomím, že vlastně kdo ví, kdy nás zase uvidí hrát. Bylo to takové až dojemné, ale nedá se nic dělat, všechno zvládneme, všechno bude dobré. Já tebe našim divákům a příznivcům nemusím vlastně moc představovat, protože jsi v divadle už kolik sezon? Jsem tady 22. sezónu. No, tak to je docela dost. A mimo toho Ježíše si zahrál spoustu krásných rolí, ať už to byl Tony ve West Side Story, Ježíš, hlavní roli v Duchově, ale to byl Záporák, že jo. Spoustu rolí, to bychom mohli vyjmenovávat tady dlouho. A děláš svoje koncerty, nejen svoje solové, ale také charitativní koncerty, velice prospěšné. Dabuješ, jsi pedagog, otec tří dětí a o tom všem bychom si dneska tady měli povídat. Ale když to vezmeme od začátku, tak jak se to vlastně stalo, že jsi vyšel na dráhu herce? Já nepocházím vůbec z umělecké rodiny, takže to byla taková náhoda, ale myslím si, že co tomu, nebo když jsem to tak v té hlavě srovnával, tak si myslím, že tomu moc pomohlo moje osmileté takové angažmá v dětském folklorním souboru Javorníček v Brně i ve světě poměrně proslulý a známý soubor. No a my jsme samozřejmě, já jsem tam byl od 6 do 14 let. Takže jsi mohl být tanečník, baleťák třeba, ne? No v podstatě ano, ale to byla taková poměrně jako tematická pásma, kde jsme tancovali, zpívali a v podstatě díky těm tématům i hráli určitý charakter se spoustou nástrojů, samozřejmě lidových, cepy, sekery a tak dále. Takže já si myslím, že to spojení, jako kdyby hraní, zpívání a tancování je vlastně už tak nějak tam bylo od toho dětství. No. Tak to mi možná pomohlo, protože já jsem potom vystudoval gymnázium. Pořád jsem vlastně celé 4 roky nevěděl, co bych chtěl dělat za školu. Přemýšlel jsem o pedagogické činnosti, že bych šel ve šlepejích svojí maminky, ale... Nakonec jsem si říkal, když jsem tady viděl, ostatně to je docela dobrá náhoda, když jsem tady viděl, nevím jestli tady nebo na fontáně Sny svatojánských nocí. Hrála jsem tam. Hrála jsem tam. tak jsem si říkal, tak to by vlastně nemuselo být špatný, jako něco takového dělat. A pak jsem v tom sám hrál. Pak jsem v tom sám hrál, ale ještě to trošku skočila, když teda jsem to vzal takhle ze široka. Protože já jsem se tak vlastně rozhodl, já nevím, jestli to byly 2-3 měsíce třeba, jakože si podám přihlášku na JAMO a ono to vyšlo, tak samozřejmě to, jsem to bral s rezervou, že těch chlapů je vždycky míň jako adeptů. To je pravda, ti mají studium. Velkou výhodu. Nicméně, jak ty správně říkáš, vlastně jedna z prvních rolí tady už potom vlastně v rámci angažmá byl Záskok ve Snech svatojánských nocí a to byl vlastně jako vlastně první splněný sen, protože to byla pecka. Jednak jsem to znal z paměti, takže ten Záskok byl poměrně jednoduchý a jednak vlastně jsem se dostal do takové partičky poměrně skvěle sehraných a sympatických lidí, takže to bylo bezva. A pak vlastně už to začalo, ať už jako role, anebo třeba i zájezdy s těma snama. Ostatní ty jsi tam vždycky hrála, takže to byly německé verze a anglická verze. Ano, k tomu se taky dostaneme. Bylo toho hodně. A které role považuješ za takové stěžejní u tebe? Jani, to je taková otázka vždycky trošičku na tělo. Některé jsou, některé se musí upřednostnit.
Tak, já bych věděla, tak o dvou určitě minimálně. Hele, něco jiného je podle mě role stěžejní, jako, kterou bych tak jako vypíchl v rámci nějakého životopisu, a něco jiného je to, co ti prostě v hlavě utkvělo. A já mám pocit, že i samozřejmě s přibývajícím věkem mám velký problém třeba učit se texty, ale jsem ti schopen zaspívat Radu zámahu Lenu, protože prostě jsem tam byl v Kampeny, jako vlastně první věc, která byla v tomhle divadle, repliky z West Side Story si pamatuju do teďka, úplně jako neuvěřitelným způsobem. Tak každopádně byl to ten Tony. Samozřejmě tam se hrálo roli to, že vlastně moje premiéra West Side Story byla v Hamburku, v evropské Mece. Německo-německy nebo německo-anglicky? Německo-anglicky, hrál jsem odpolední matiné, večer hrál Gazdia, Petr Gazdík. A... Ano, víme, o koho jde. Ano. A no ne, to jsem vysvětloval divákům, rozumíš? Jako každý neví, každý si tam jako... To je docela uvědomí, jako, že Gazdě je Petr Gazdík. To je strašně Gazdík. Rozdílný, Gazdě a Gazdík, to by každý bude musel rýt. Takže tam jsme měli vlastně takovou premiéru s Markétkou Sedláčkou, která hrála Mariu, a tam je nádherná historka, kterou s dovolením řeknu. Určitě. Já jsem byl samozřejmě nervózní, a když jsme hráli a skončila pauza toho odpoledního představení a potkali jsme se Standou Mošou, režisérem a ředitelem tohoto divadla, který tam byl, a já říkám, tak Stando, co? A byl jsem jako ještě z té školy takový vyklepaný, a on říkal, Robine, bezvadný, ale málo se s tou Markétkou líbáš. Takže jsem věděl, že můžu přidat, a tak jako mě nakopnul, a večer jsme šli za odměnu na Fantoma opery, který se tam shodou okolností hrál. Tak. Takže, tak promiň, já jsem to vzal zase ze široka, to budeš mít strašný problém, ale se dostat ke slovu. Jako... takže to byl určitě Tony, potom to byl Babylon, třeba Arctis, muzikál Zdeňka Merty a Standy Moši, a potom už následovali, já nevím, Bedřich Škoda Vrchovský v My Fair Lady ze Zelňáku a další role. A který se hraje doteď, ale dokonce si ho hrál? Já jsem měl nedávno zase záskok, když kluci nemohli, ale to už bylo opravdu takové jako... Po 20 letech. Tak nějak. Ale každopádně to bylo velké retro, protože jako já jsem na bruslích, ani nejsem normálně jako úplně jako na ty brusle stavěný, takže to bylo takové náročné trošku. Ještě navíc to bylo na Biskupském dvoře, kde není moc se čeho chytnout. A měl jsem nové brusle, ty moje už se rozpadly, kolečka už všechno odešlo, takže já jsem tam klouzal zprava doleva, no, tak to byl zážitek asi pro všechny. Tak to je taky taková výzva, že? Robi, ale ty jsi nezmínil toho Ježíše, protože já musím prozradit, že když byla premiéra brněnské inscenace Ježíše v Praze, tak tobě po představení přišel pogratulovat pan Karel Gott, četla jsem o tom v novinách. To muselo být určitě příjemný, ne? Bylo to samozřejmě příjemný, nebylo to úplně osobní setkání, on to jenom vzkázal prostřednictvím tisku a nechal nám tam každopádně slivovici, ale vzkazoval, že těch inscenací Ježíše viděl hodně, že, protože to byla jeho oblíbená inscenace, a ta naše verze se mu moc zamlouvala, tak samozřejmě, že to byla veliká pochvala, ale my jsme se potom potkali, když zmínila z Karla Gotta, v divadle Hibernia, kde jsme hostovali se Zorem, s muzikálem Zoro, a tam se přišel podívat s celou rodinkou, a tak tam mi už tedy osobně, myslím, tváří v tvář vysekl poklonu, tak jsem měl velkou radost, že jsme se mohli takhle setkat. A když jsme o těch celebrit, takových těch opravdových lidí, kteří něco dokázali, tak ty jsi měl možnost hrát několik hodně repríz muzikálu Carmen, a to přímo s Lucí Bílou, kde jste spolu partneřili. Jaké to bylo? Jaké byly třeba zkoušky, když jste se ještě neznali a vlastně jste tam měli scény, které byly velice nablízko? A nebyl tam Standa Moša, aby řekl líbej víc? To sice tam nebyl, ale byla tam Luzka Bílá, která řekla líbej víc. Takže Markéce se bude muset říct. Takže já jsem věděl, že po téhle stránce určitě nebude problém, a ona je taková živočišná ve velmi dobrém slova smyslu. Takže jsem z té spolupráce měl velkou radost. Mě ty zkoušky bavily, to vlastně byla velká zkušenost, protože to režíroval Gabriel Bear, a americký režisér, který si taky vybíral vlastně obsazení, takže pro mě to byla jednak taková jako čest, že všechno, co jsem se tady v divadle naučil, jsem mohl tak nějak tam jako předávat nebo jim ukázat.
A s tou Luckou to bylo hrozně fajn. Naše první setkání bylo, kdy ona měla za sebou asi 3hodinový trénink flamenka, takže ona byla úplně uřícená a taková jako se asi necítila jako na seznamování s někým novým, ale myslím si, že se z nás stali docela kamarádi a že si jako píšeme a jsme spolu za dobře. A protože se nám nepodařilo odehrát Dernieru, mimo jiné, tak já si myslím, že se ještě pracovně potkáme. A jak ses ocitl v tom muzikálu? Musel jsi dělat konkurs, nebo bylo to jednoduché? Musel jsem dělat konkurs, a protože samozřejmě v té Praze to tak jako funguje, že potřebují trošičku jako jména známá do těch muzikálů, by se to prodávalo, a to já jsem nebyl v té době, tak vlastně pořád jsem měl někoho jako kdyby k sobě, kdo byl eventuálním adeptem taky, ale vždycky jsem dělal, takže já jsem celkově, abych to zkrátil, dělal 7 kol konkurzu, kdy jsem vlastně pořád... 7 kol? 7 kol. Oh je. A když jsme zmínili tu Lucku Bílou, tak ty také pořádáš svoje koncerty, nejen svoje solové, ale také charitativní koncerty, spolupracuješ s nadačním fondem dětské onkologie Krtek a na jednom tom koncertě vlastně zpívala taky Lucka Bílá. To je pravda, no. Už je to teda nějakou dobu, já nejsem úplně na data nebo na letopočty moc dobrý, takže myslím si, že to je třeba takový... všichni herci tu matematiku moc jako nemusí. No ne, já právě vždycky obdivuju strašně takový ty bardy, když si pamatují, že pamatují, že prostě roce. Řeknou, to se tady hráli Lumpaci Vagabundus a to bylo v roce... Na to je Silva Smutná dobrá. Silva Smutná, ale vždycky, když ještě Jirka Tomek, vždycky jsem... prostě takhle vystřelili prostě rok, kdy se to hrálo. Tak nevadí, my ti to odpustíme. Prostě děkuju. Jeden rok zpívala jeden rok, Lucka Bílá. Ano, jeden rok byla hostem i Lucka Bílá, ano. A to bylo tady u nás v divadle, si vzpomínám, že si... Ano, my jsme museli vlastně ten prostor trošičku zvětšit, protože o ten koncert byl jako kdyby větší zájem než o ty předchozí ročníky, takže jsme se domluvili na pronájmu tady toho divadla, udělali jsme to tady v tom divadle. Myslím, že to byl moc povedený večer. Mm-hmm. Já jsem zmínila, Robi, i tvoji pedagogickou činnost, takže ty jsi učil na Pražské konzervatoři, na Ješkárně, na muzikálové škole a učíš taky tady v Brně. A já věřím, že se na nás dívají i adepti herectví, a kteří by určitě rádi věděli, co ty si třeba myslíš, co by měl adept herectví mít, co by měl umět, jaké by měl mít předpoklady. Já si myslím, že by každopádně měl číst. Samozřejmě by bylo fajn, kdyby neměl žádné logopedické vady, protože to se v tom věku už špatně odnaučuje, respektive já teď vidím, kolik vlastně mají ti studenti předmětů, že skutečně to mají hodně nabitý ten rozvrh. A nevím, jestli si najdou ještě čas v podstatě na dobrovolnou aktivitu v případě nějaké logopedické vady. Takže to si myslím, že by mohlo být určitý handicap. No a samozřejmě by měli mít nějaký talent, no, ale ten vzhledem k tomu, že už jsou teda na herecké škole, tak předpokládám, že se nějakým způsobem projevil třeba na přijímacích zkouškách. Takže já myslím, že si to vezmou k srdci. Robi, ty jsi v našem divadle platíš za herce, který se velice snadno učí roli v cizím jazyce. Protože kdykoliv jdeme na nějaký zájezd, tak třeba, ačkoliv v tom představení v české verzi nehraješ, tak se má vyjet do Německa nebo třeba do Španělska a některý z našich kolegů se tomu vyhne. A ty prostě přijdeš a řekneš, já si toho Thénardiera prostě naučím, tak já to zvládnu. Je to opravdu tak, že ty jazyky tak dobře ovládáš, nebo máš na to nějaký recept, že ti to tak jde? Tak já si myslím, že dobře jazyky ovládá v tomhle divadle Alan Novotný. Ostatně já si myslím, že je na YouTube je spousta ukázek, jakým on způsobem on je schopný přešaltrovávat z jednoho jazyka do druhého. To, co říká, samozřejmě je vedlejší. Jednou si ho pozveme, on nám to předvede, to budete koukat. To udělejte. Každopádně ono to není taky zas tak, jak říkáš trošku, protože ono to není tak jako já se toho ten hrdina naučím. Většinou tam je nějaký požadavek a já řeknu ano, naučím. A až potom zpětně vlastně toho lituju, protože jsou to skutečně jako bezesné noci. Že a vlastně bych chtěl... jsem na to kývnul. No, že... skutečně to je tak, protože všichni si myslí, že se to vlastně za 2 dny naučím, ale já jenom jsem prostě nějakým způsobem puntička, protože jsem narazen ve znamení Panny a v některých věcech prostě to mám tak, že by mě hamba fackovala, kdybych to neuměl. Jako v tom cizím jazyku. Takže se to snažím potom naučit a zřejmě asi díky hudebnímu sluchu se snažím třeba i trošku přiblížit
jako tu výslovnost, aby to nebyla úplně jako melodiko řeči a tak dále. Česká němčina a česká španělština a tak, no. Tak my vlastně musíme říct, že Městské divadlo už, já jsem tady v angažmá ještě daleko díl než ty, nebudu říkat ani kolik let, ale vlastně už když jsem sem přišla, tak jsme začali hrát už ty zmiňované Sny noci svatojánských, takže jsme si je učili v němčině, v angličtině, pak jsme tu Vestku hráli, že jo, česko-německy, německo-anglicky, anglicko-anglicky. Vzpomínám si, když jsem začínala Anitu, tak jsem začínala Ameriku. Amerika ist das Land der unbegrenzten Möglichkeiten. A už se začalo Puerto Rico, you lovely island. Do dneška. Takže do dneška, tak jak říkáš, do dneska si to prostě člověk zapamatuje. Takže my jsme v tom kovaní a odehráli jsme toho velkou spoustu a za to vlastně vděčíme našemu divadlu, že jsme měli možnost takhle projet Španělsko, Portugalsko, Německo, Rakousko, spoustu zemí. Hráli jsme zmiňovaného Ježíše, hráli jsme Vestku, co jsme... Muzikály z Broadwaye. Sny jsme hráli. Muzikály z Broadwaye. Jsme to si myslím, že vlastně poprvé byla taková, jako poprvé takový výlet právě do španělštiny. Ano. Protože některé písničky se zpívaly ve španělštině a ostatně, když jsme potom byli vlastně na velkém turné, tak vlastně ta Getsemanská zahrada, kterou já jsem zpíval ve španělštině, byla výhodou, protože jsem v té anglické verzi Ježíše zaspíval španělský Getsemanskou zahradu a ještě... Pamatuješ si kousek? Schválně. Jasně. Jani, to je ta dlouhodobá paměť. Já taky mluvím. Yo no sé cómo amarle. Schválně, co ty? Začátek, jo? Yo quiero decir, si puedo pedir, que apartes de mi este cáliz. Já myslím, že kdyby tady byli diváci, tak by určitě zatleskali, protože to bylo úžasné. No kolik let? 3 roky jsme takhle jezdili, nebo ještě víc, celé prázdniny. Španělé byli nadšení, bylo to prostě úžasné, nám se tam líbilo, tam bylo moře. My jsme přes den se koupali, v noci jsme hráli, třeba jsme měli začátek 1 i ve 2 ráno, ano. Že? Pamatuješ si, my jsme čekali. Byla strašně zatažená obloha, říká, bude pršet, nebude pršet, ale Španělé se bavili a prostě až ve 2 hodiny si řekli, tak teď už bychom si na chvilku sedli a poslechli si to naše představení a bylo to strašně fajno. Škoda, že ta doba teď tomu nepřeje. Já bych se tě zeptala přece jen, jak ty vnímáš teď, co se děje jednak jako herec a jako taky táta dětí, kteří jsou školou povinné, tak jak to teďka zvládáte? No tak musím říct, že to je trošku náročné, protože na jednu stranu sám učím, jak jsi říkala, ale distančně, takže okupujeme v podstatě celá rodina, okupujeme 2 notebooky, které si tak jako dělíme. Já naštěstí si trošičku rozhoduju o tom, kdy budou ty hodiny a studenti se mě přizpůsobují, takže dávám to na odpolední časy, protože moje děti to okupují dopoledne. Na druhou stranu můžu sledovat vlastně, co se v té škole učí, co se probírá. Nicméně já jsem k tomu základnímu školství poměrně teda kritický, popravdě. Takže do této debaty bych se úplně nepouštěl. A na druhou stranu třetí můj potomek je školkou povinný, respektive předškolák. Takže i s ním vlastně děláme věci, jako rozcvičujeme ruku a správné držení a tak dále. Takže po téhle stránce je to náročné. Je to náročné po té stránce, že máme pořád prázdnou ledničku. Prostě to je úplně šílený. Já mám pocit, že v neděli zavřeno. Že budeme za chvilku nakupovat ráno večer. Dvakrát denně. A tak děti samozřejmě, jsou ve vývinu. Samozřejmě jako herec nemůžu hrát, ale jinak bych chtěl i ostatní podtitul tohodle pořadu je klub nebo ano, MDB ano. Talk show a vlastně bych chtěla, aby to bylo taky jako příjemný, milý povídání a aby jsme si nepovídali o věcech, které jsou tak strašně kolem nás a všichni to řeší, že... A tak teď něco... Pojď dál. Teď něco veselého. Tak jo. Chtěl bys, aby tvoje děti hrály divadlo? Ne. Aby se... Vidíš, vlastně, já jsem věděla, vlastně že to bude nevím, velice jestli, veselá. Teď vlastně nevím, jestli je to veselá, jestli je to vlastně veselá odpověď. Ne, nechtěl bych v žádném případě. A proč? Protože si myslím, že to je trošku nesvobodné povolání v tom, přestože někde v nějakých těch... To je taky pro ty budoucí adepty, tak poslouchejte. Ale v nějakých těch, jak se tomu říká, no když se vyplňuje daňový přiznání a tak dále, tak vlastně my jsme jako svobodné povolání, že ano, se to jmenuje. No a já si myslím teda, že není trošku svobodné, že vlastně člověk je trošičku jako závislý vlastně na tom, co mu připraví, co pro něho se najde v repertoáru a
kdy se co nasadí. Myslím si, že se trošku špatně třeba volný čas plánuje a takové věci, ale myslím si, že oni naštěstí ani potom jako nějakým způsobem netouží úplně. Ale já myslím, že můžeš říct, že to povolání je krásné. No tak každopádně. A my máme ho moc rádi a jsme rádi, že vy chodíte do našeho divadla a my jsme rádi, když vám můžeme předat radost z toho pódia a těšíme se samozřejmě na to, až to bude zase možné. A Robi, tady v tom našem je takové rčení pro muže, že muž má postavit dům, zasadit strom, splodit syna. Nevím, jak jsi s těma stromama. Ano, zasadil jsem. Zasadil jsi strom, tak to je v pořádku, ale pro náš pořád ještě tady máme jedno kritérium a to je zaspívat písničku. Já jsem už dal ale kousek Getsemanské ve španělštině. Ne, no, teď se samozřejmě... to se nepočítá, protože my tady máme Tomáše Zetka a on by prostě se cítil, jakože přišel o to, aby tě mohl doprovodit. Co nám zaspíváš? Rád. Bude to písnička z filmové verze muzikálu Bídníci. Ta písnička tam byla dopsaná, ona se nespívá v originále, myslím v té divadelní verzi. A jmenuje se Najednou a mně se tak líbila, že jsem si ji nechal přeložit. Tak se těšíme. Najednou jsi tu, najednou jsi má, smí se ze dvou cizích blízcí stát. Léta já byl pouze sám, teď po mém boku kráčíš a vzbouzíš ve mně cit. S ním život krásnější začít má. Dříve prázdný svět se náhle jiným zdá, vchází do něj zář slunce třpit. Marný byl ten dávný čas, kdy naději jsem ztrácel, pryč od dní minulých, cesta k svítání čeká nás. Ve tvém štěstí poznávám, jak šťastný můžu být já sám. Tu důvěru již ve mně máš, já nezradím, to přísahám. Svět málo znáš a sotva víš o hrůzách, jež v něm číhají a provází mě jako stín ve vzpomínkách tíživých. Tolik krásných chvil, tolik krásných snů, snad záhy život nám přinést má. Tvé zrození byl vzácný dar, já dál budu jej chránit. A přesto cítím strach, že ti můžu málo dát, že nedokážu víc, než mít tě rád. Děkuju. Krásně, Roberte, moc děkuju. Můžeš si na chvíli oddechnout, je tam pro tebe připravené kafe. Děkuju. Protože já teď přivítám dalšího milého hosta a věřím, že vy všichni, co sedíte na křeslech a na nějakých židlích, tak okamžitě nadskočíte, až se dozvíte, kdo teď přijde. Přijde Pretty Woman Hanka Holišová. To je antre. Prosím, posaď se u nás do Pretty Woman, tak to o tobě platí od 18 let minimálně, ale ovšem v této chvíli už je to můžeš napsat do CVčka, protože to už ti nikdo neodpáře, protože hraješ tuhle tu krásnou roli, která už měla mít premiéru, ale bude mít premiéru co nejdřív, jak se na to těšíš? Jo, já se těším moc, jako mě by v životě nenapadlo, že mě zrovna tahle role jako potká.
A hlavně se, jako, jsem zvědavá na to, jak se vyřeší ta velikost té nohy 42 s mojí sotva 630, která tam taky hraje svoji roli. A tak už se ale hlavně těšíme na to, až to všechno bude moct jako propuknout před lidma. No. Ale víš, že na divadle je možné úplně všechno a ty jsi taková strašně skromná, ale já prostě musím o tobě říct, a mluvila bych strašně dlouho, ale nedá se neříct, že máš jednu cenu Thálie. Třikrát jsi byla nominovaná na Thálii. Máš Troje křídla za nejpopulárnější herečku Městského divadla Brno. Dále si vyhrála show Tvoje tvář má známý hlas. Celkově vyhrála tuhletu show. Máš cenu operety internetového portálu Opereta Muzikál. Je toho prostě strašně moc, takže je potřeba tohleto zmínit a samozřejmě na svém kontě celou řadu báječných a nádherných rolí. Diváci tě mají rádi, ale podrobím tě té stejné otázce. Ty pocházíš z herecké rodiny. Maminka, vynikající zpěvačka, herečka, tatínek, dirigent, korepetitor a malá Hanka Holišová, když skončila základní školu, šla na pedagogickou školu. Jak se to stalo? Malá, ano, malá, celoživotně malá. Jak se to stalo? Na pedagogickou školu? Já tady mám, dostala jsem od kolegy Kuby Přebindy tady v zákulisí knoflík, abych, jako mi to přineslo štěstí, tak doufám, že nebudu říkat nějaký nesmysly. Takže se to bude moc Kuba. Každopádně na pedagogickou školu jsem šla proto, že jsem věděla, že nechci jít jako na gymnázium, že nebyla jsem nikdy jako ten typ, co se rád, opravdu studijní. Rád učil, ano, studijní typ, to jsem nebyla. Tenkrát nebylo za stolik na výběr těch škol, byla rodinná škola, zdravotní a takový. Tak po vzoru sestřenice a kamarádky jsem šla na pedagogickou školu, což se ale ukázalo jako nakonec velice fajn, tam byla skvělá parta a hlavně se tam hodně dělala muzika, tam se věnovalo hodně hudební výchově, výtvarné výchově, tělocviku. To mi teda jako opravdu nešlo. Tělocvik ne? Ne, to bylo jako velký špatný tělocvik. To bylo zlý. Jako, myslím si, že už dneska to můžu přiznat. Diváci normál... nevěří, když tě vidí na pódiu, tak nevěří, že by tohle to mohla být pravda. Ano, je to pravda. Hrozila mi čtyřka z tělocviku. A tam byly docela přísný kritéria. Ty jsi neuměla kotrmelec. A to zrovna jsem uměla, no. To bylo asi jedno z mála z toho, co jsem uměla. Ale vlastně se tam dělala hodně ta muzika, byla tam školní kapela folková, folkáč, vedla ho skvělá učitelka, která nás jako hodně tak motivovala se tam účastnit. A tam jsem začala vlastně poprvé tak nějak jako zpívat. A zjistila jsem tam poprvé, že mě to takhle jako hodně, hodně baví. A taky jsem tam hrála na kontrabas, protože zrovna neměl, no tam hrál každý, kdo tak jako mohl, tak co uměl, hrál. A ne, že bych já uměla na kontrabas, ale zrovna tam nikdo takový jako nebyl. A veliký hudební nástroj, že? Veliký hudební nástroj, takže my, když jsme přijeli na nějakou portu muzikantskou, tak jsme měli velký úspěch už jenom, když jsme přišli na to pódium, jako já se svým jako vzrůstem a ta basa. To bylo jako moc hezký. I jsme jako vyhráli nějakou portu a tak to bylo moc krásný období a tam to podle mě tak všecko trošku začalo. Jako. Ale ono se tomu těžko věří. Ty jsi nechodila se dívat na maminku třeba do divadla, do zákulisí a tak? No to samozřejmě, že jsem chodila. Celý dětství, celý život tam jsem jako vyrůstala a to byl svět, který jako mě fascinoval. Asi jako každý dítě by bylo fascinovaný tím zákulisím a takový svět, kam nikdo z mých spolužáků nemohl. To bylo úplně jako svět fantazie, to bylo něco jako výjimečného, nebo já jsem to tak hodně jako vnímala a hrozně mě to jako bavilo a byla jsem šťastná, když jsem tam mohla jít, takže jsem někdy třeba trošku jako předstírala, já nevím, že mě něco jako, já nevím, že jsem nemocná nebo tak a tak mamka věděla jsem, že není žádný hlídání, takže jsem musela jít s mamkou jako do divadla a že budu teda v šatně a že nemůžu do té školy a jo, a tak to bylo výjimečně a já jsem si to strašně užívala. A u tatínka v opeře, který dirigoval operu a balet, tak taky to prostředí toho orchestřiště, ty místa. Tak už jasný, potom si poděděla talent. A pak ses dostala na poprvé na JAMU? No, to bylo takový složitější. Já jsem ještě mezi tím stačila začít zpívat v metalové kapele, ke které mě přivedl můj tatínek, jo, který mu je dneska 90. A tak já ho trochu podezírám. Metal? No ne, já ho podezírám, že on možná ani vůbec nevěděl, jako, co to je za styl muziky. Možná, co to je. A to on má jako velký jako, přehled o muzice. Ale říkal, no u nás tam, on později v důchodovém věku učil také na základní umělecké škole. Říkal, tam jedna paní učitelka, oni hledají, on hraje někde v kapele na kláves. A oni hledají zpěvačku, nechceš... Metalové kapele hraje. Ale, tak. Takže já jsem to jako šla tě spustit. Pustili do Jámy Lvové. No, ale to byla hrozně hezká etapa, byli tam na mě ti muzikanti, si mě tak jako hlídali hodně, dávali na mě pozor a bylo to taky moc jako hezký období. Já jsem měla předsudky, asi spousta lidí má možná předsudky, když se řekne metal. A tak já jsem zažila, že to může být i jako jinak.
No a potom, když jsem přemýšlela o vysoké škole, tak já jsem si opět jako nevěděla rady a vždycky mě nějak zajímala psychologie, filozofie, tady tyhle směry. No a tatínek byl ten, kdo pak řekl, a tak máš jako takový komediální talent, tak jako to zkus to na tu JAMU. A já jsem se hlásila na činohru a na muzikál a myslela jsem si, že jestli je nějaká šance, tak spíš na muzikál, že jsem přece jenom aspoň malinký zkušenosti měla s tím zpěvem. A já jsem nejezdila nikdy na žádný recitační soutěže a tak, takže jsem to spíš tušila, že by mohl vyjít ten muzikál, a ten teda nevyšel, tam mě nevzali. Tělocvik? Tělocvik asi, ne, určitě si myslím, že to bylo tou pohybovou protože složkou. Protože já tomu nemůžu uvěřit. No, já ani věř, jako já, no, věř tomu opravdu. To jako, myslím si, že třeba by mě vzali jinak, já nevím, no. Ale takže, a paradoxně to vyšlo na tu činohru, což mě absolutně šokovalo a strašně jsem si toho vážila a až moc jsem si toho vážila, tak jsem z toho byla potom celá taková jako hodně sevřená a vystresovaná, abych jako teda to tam a není zvládla. Taky třeba, já vím, že když mají studenti rodiče herce, tak je třeba na ně takový zvláštní tlak, že si říkají, aha, tak kdo ví, jestli se sem nedostala no, to přes je právě protekci. Ono. To je právě ono a člověk má právě pořád potom pocit, že musí někomu něco jako dokazovat, že tam je jako právem a vlastně to dokazuje i sám sobě, i tomu okolí. Takže bych řekla, až s nějakými prvními profesními velkými zkušenostmi, nebo jestli se dá říct úspěchy, tak se pak člověk tak jako s tím nějak trošku třeba srovnal. I po škole ještě? Po škole, no. Jakože se, no. Stále ještě po škole? Až po škole právě. Aha, přišlo nějaké to srovnání se s tím vším, jakože že teda no třeba ale seš tam právem snad. Srovnala ses velmi dobře. Děkuji. O tom svědčí tvoje úspěchy. Krásný role, titulní role. Evita, Funny Girl, že jo, to jsou nádherný prostě stěžejní role. Papežka, za kterou si dostala, kterou si hrála tady u nás v divadle v režii Standy Moši. Nádherný představení a byla si opravdu úžasná. Máš to tak, že když si přečteš scénář, že třeba některá role si řekneš, jako to jo, tomu úplně naprosto rozumím, to se mi bude krásně hrát, anebo si řekne, to třeba není úplně pro mě, nebo... No to víš, že jo, že si jo. Jako občas si člověk řekne, že to není jako pro mě, ale zase mě baví to, když věřit tomu jako režisérovi a říkám si, přece by mě do toho neobsazoval, kdyby netušil, že aspoň něco ve mně je z toho, co on by tam rád jakoby viděl. A tak to potom beru jako takovou jako výzvu, jak se říká to zvláštní slovo. A říkám si, jo, třeba se v tom a když jako do toho najdu. Naplno, a no, tak. Že ono se někdy stává, že člověk si řekne, ta role, to mi vůbec nesedí, já se v tom vůbec nevidím. A naopak v té role je člověk úžasný, když si řekne, je, to je úplně v pohodě. Ale určitě byly i takovéhle role. Byly role, na které jsem třeba v tu chvíli rozhodně vím, nebyla třeba po pěvecké stránce připravena. Že si říkám, kdyby přišli o pár let později, že bych se s tím dokázala líp poradit nebo se s tím líp popasovat. Takže určitě s některýma člověk třeba bojoval i potom v průběhu, že se s nima tolik. A jak se s tím poradíš? Prozradíš nám, jak postupuješ, nebo když třeba není něco v tvém oboru, třeba pěveckém, tak máš hned tu tendenci si třeba transportovat tu písničku, nebo no si upravit nějak tu melodii, anebo prostě poraď nám do tvé kuchyně pěvecké, protože jsi vynikající zpěvačka, taky solová, máš své koncerty, máš tolik ocenění za muzikál, tak řekni. Jsi strašně tak hodná na mě. Já na to nemám žádný recept, to je prostě zápal boje a to vlastně na to nějak asi ani, no tak snažíš se, třeba se s někým taky poradíš, hodně mi pomáhala s některýma pěveckýma rolema velkýma, mi pomáhala moje maminka, bez toho bych se teda rozhodně neobešla ve chvíli, kdy přišla třeba ta zmiňovaná Evita. Takže to je určitě zásadní, takže udělám to, co je jako v mých silách a pak si řeknu, děj se vůle boží, no. To je celý. Já třeba, když se učím nějakou těžkou písničku, nebo tak, nebo mám pocit, že to není. Samozřejmě v rozsahu to je, že jo? Člověk má určitý rozsah, ale pak ta písnička se třeba pohybuje v nějakých náročných výškách, tak si říkám, že ta písnička je jako cesta. A některá cesta je prostě pěšinka, taková rovná, a některá ta cesta má tam prostě takový kopečky, ale že se to takzvaně musí vychodit, že prostě i ty hlasivky si tak nějak na to navyknout a prostě naučit je chodit i po těch těžkých cestičkách,
Ale je to samozřejmě náročnější. A je potřeba asi na sobě pořád v tomhle ohledu pracovat. Já vím, že moje maminka, jako dokud aktivně zpívala, tak pořád chodila na hodiny zpěvu k paní Steinerové. I vlastně opravdu v dospělosti, ve věku, kdy už měla za sebou tolik velkých zkušeností, pořád je to sval, je potřeba s ním tak zacházet, tak. Cvičit. No. Jsi trémistka, Hani? Jsem velká. Jo? Jsem. Když jsi tak uspěla v show Tvoje tvář má známý hlas, nějak uspěla, prostě si to vyhrála. Byla jsi výborná, byla jsi nejlepší, zatím si stojím. A řekni mi, bylo to hodně stresující, nebo byla to víc zábava, nebo víc stres? Já hlavně chci říct, že ta výhra byla fakt jako třešnička na dortu. Tam, myslím, nikomu nešlo o to vyhrát a ani to nebyl úplně asi primárně cíl toho pořadu. Tam šlo opravdu o to vytvořit jako zábavný, příjemný pořad pro lidi. A já si toho samozřejmě ale vážím, že jako to dopadlo takhle hezky jako s tím oceněním. Ale byl to samozřejmě obrovský adrenalin, protože jsme vždycky měli ten týden na přípravu toho jednoho čísla. A to je obrovský rozdíl jako se standardním postupem, co máme v divadle, kde zkoušíme 2 měsíce, 2,5 měsíce, 3 měsíce v lepším případě. A stihneme si všechno tak jako dostat do podvědomí, zafixovat. A i tak jsme nervózní na premiéře, aby to nějak dopadlo. A tady na to máš týden a je to 50-50, prostě buď to psychicky ustojíš a dáš to, anebo to neustojíš a dáš to s chybama, ale jsou tam okamžiky, kdy máš pocit, že tam nemůžeš vůbec, jako, nebo já to teda zažila a vím, že i určitě pár tam kolegů kolem mě, že máš pocit, že do toho výtahu vůbec nemůžeš vlézt, že vůbec nevíš, co že nevíš, jako. Tak ten adrenalin byl obrovský, ale zároveň zase člověk posune nějaké svoje hranice, zjistíš, že dokážeš zvládnout věci, které by si v životě nepředstavila. A motivace je obrovská. Tak člověk nechce jako zklamat toho svého fanouška nebo toho svého diváka. Chce to udělat co nejlíp. No. Tak bylo by hezké, kdyby si nám tady zatančila Jacksona. Jasně, to není problém. Ale ty jsi se díky této soutěži vlastně stala známou, i když předtím tě lidi znali z televizní obrazovky, z velmi křehkých vztahů. Neustále tě vídají na obrazovkách televize v nekonečném seriálu Ulice. Zkrátka si celebrita, jsi známá. Jaké to má výhody a jaké to má nevýhody? A taky, jak si dokážeš uchránit svoje soukromí? Daří se ti to? To celebrita, to je takový hrozný slovo. Tak dobře, to je možná, to je ale takový až hanlivý, podle tak mě. Tak já to myslím hezky. Ale já vím, že známá, ty to myslíš hezky. Jsi známá, a zasloužíš si to. Protože dneska je celebrita každý. Může být, díky sociálním sítím, dáš si whisky. Díky. Ani dáš si whisky? Ještě jsem pořád... Ani Robertovi nenabídla whisky. Už jsem ve vyšším věku a pořád ještě jako jsem tomu alkoholu nepropadla. To přede mnou neříkej. Jak to? Ne, já jsem taky nepropadla alkoholu. Ty taky nepropadla. Ale o tom věku. Ale já tady, kdyby si náhodou během toho... Já jsem taky nepropadla, ale naliju si, jo? Nebo já ti naliju. Víš co? Mám ti pomoct. Nenalivej mi to. Třeba kdyby jsi zestárla. Kdyby jsi měla pocit, že jsi trošku zestárla těmi odpověďmi, tak tady máš whisky, jo? Tak, víš, že ale jsme v práci a že nesmíme, jo? Pozor, jsme v práci, ale... Ani to čaj? To není čaj. Ani to čaj. Něco v tom plave, není to čaj, není to čaj. Je něco tam plave. Peťa, dám si nalil whisky, protože... Milí naši diváci, my opravdu, když se hraje představení, tak tam se pije whisky, že jo, všechno možné, ale je to čaj. Ale toto opravdu není čaj, protože my samozřejmě, jako když teďka pracujeme, ale máte možnost nás vidět i tak, že jsme normální a dámy si rádi někdy whisky. Jsme normální. Hani, tak hlavně Jani, na zdraví. Tak hlavně, ať jsme normální. Přesně tak. A na zdraví. Na zdraví. Počkej, jako fakt. Tak to je. No. Dobrá, krásu, že? No, to jsi nikdy nepila. Jako pila, ale... Počkej, ty nemůžeš říct, že ti to nechutná. Jo, to je takový jako fajn. Je takový fajn. Počkej, ale bychom to nezamluvili. Tak, já tak to jak mám si chráníš to svoje soukromí? Já, už si tady prozradila divákům, že whisky může být, ale... Ne, já mám s alkoholem to tak, že mě to prostě musí chutnat, takže nesmí to být moc vysoký obsah alkoholu, aby člověk stačil vnímat u toho, tu chuť. No, tak nejsem zdatná, ale já to ještě doženu. Ale tak já si to zkusím tak držet, třeba se přiučím. No, ano, sluší ti to. Děkuju.
Je to těžký, když už přece jenom si známá, lidé tě poznávají, teď teda asi ne tolik, ale... To je zajímavý, i s tou rouškou. Fakt? Mě to fascinuje. No, vidíš to. Mě to fascinuje, si říkám, na základě čeho, jako... Oči. Asi, oči, doufám, že oči. No. Oči hraj, a protože oni tě fakt znají, víš. Jo. No, tak to se těžko říká. Já nejsem zase tak známý, jako... tak známý člověk, jako já nevím, nechci jmenovat, nevím, jaká jako je míra. Asi jsou na tom lidi daleko hůř, ale tak je to určitě do nějaké míry ztráta soukromí. Ve chvíli, kdy třeba chceš být jako neviděna, nebo chceš být prostě sama, chceš být v klidu a soustředit se na jiné věci, a tak v tu chvíli je to samozřejmě možná někdy náročnější, ale pokud jsou lidi slušní, tak s tím žádný problém nemám. A někdy to samozřejmě naopak velice příjemný, když ti ty lidi přijdou třeba říct na ulici, že se jim líbí tvoje práce. Tak to je fajn samozřejmě. Ty zpíváš taky s velkým orchestrem, což tě asi moc baví. No, to je super. A je to zvláštní. Já třeba, když jsem začínala svůj koncert, tak jsem měla 10členou kapelu, pak 5členou, pak jsem s velkýma filharmonickýma orchestrama jsem měla takový koncert a skončila jsem u jednoho klavíristy a prostě u těch komorních koncertů, protože třeba co mě zajímá ty šanzony, tak ono je to lepší, že s tou filharmonií si to člověk nemůže tak užít. Jaký ty máš ráda žánr? Ty vystupuješ s velkou kapelou? Já mám ráda právě jako spoustu žánrů, což mi tady ta kapela, ten big band, o kterém mluvíš, New Time Orchestra, umožňuje, a to mě strašně baví. Oni mě na základě toho i oslovili, že chtěli jako dělat projekt a jít napříč žánry. Mm-hmm. A to mě na tom strašně baví. Mě jinak taky baví šanzony, mám ráda šanzony, jako komorní věci, který samozřejmě člověk hraje, zpívá s jedním, se dvěma, se třema lidma. No a tady je 18 chlapů a já, a to je jako taky terapecka, ta energie, jak za tebou prostě ta velká muzika, ta dechová sekce obrovská, tak, ale samozřejmě je to i náročné, i hlasově, že měníš v průběhu to koncertu žánry, tak trošku ta práce v každém tom žánru s hlasem je jiná, taky to, že je to velmi hlasitý ten big band, takže to utáhnout a tak, ale je to velký adrenalin a moc mě to baví. Hani, my ti tady nabídneme Tomáše Zetka. Burnici. On je jeden. Není jich tady 18, ale zase má krásnou buřinku. Vypadá jako pan Schlitter. Trošku. No, vidíš to. A co nám zaspíváš? Já vám zaspívám písničku. Pěknou. Písničku. A ta se jmenuje Ludia, je po slovenčině, takže se ospravedlňujem, keby to nebylo úplně dobré, ta slovenčina. Ale já ji volám, že Mraky, a napísal ji Stano Slovák. Počkej, je to mě povědomí, Tome. Náš kolega jeden. A já vás někdy představím. Dobře. Smokingy a fraky, ľudia sú už takí, nikto sa neteší, keď uvidí mraky. Paláce a vily, nemáme už sily na to, aby sme sa s mrakou potešili. Ľudia sú takí a potom ešte takí a málo kedy takí, aký by vlastne mohli byť. Kde sú tie mraky, kam letia tie vlaky, na čo sú nám fraky, aj bez nich by sa možno dalo žiť. Pam pam da da tam o ta ta da tam ta ti ram ta ram tam tam da ra pa ra pa pa skip tam ti ram tam der da da no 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 Zlato, šperky, prachy, s každým hráme šachy, a zhora plačú na nás bledomodré mraky. Slnko, deti, vtáky, svet by mal byť taký. Šťastný je ten, kto vie, že nebo to sú mraky.
ľudia sú takí a potom ešte takí. A málo kedy takí, aký by vlastne mohli byť, kde sú tie mraky, kam letia tie vlaky, mol, na čo sú nám fraky, aj bez nich by sa možno dalo žiť. Pom pom da do tam wa ta ta ro to tam ti ra ta ra to tam da ra ra ta ro ta ta skip tom ta ra tom na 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 mraky, o mraky. Krásný. Děkujeme, Haničko, poprosím tě, posaď se a pozvu také Roberta Jichu opět za námi. Bude nás tady víc, nebudeme se bát vlka nic. Ahoj, ahoj. Takže, my dva musíme změnit. No já jsem, Robi, já jsem ti nedalila tu whisky. Nebo si můžu dát ode mě. Nemůžeš kazit partu. Já jsem zdravá. Tak já ti z dovolení. Já nevím, jestli si toho všimli na Broadway a vůbec ve světě, že no. Je taková ta genderová vyváženost, jak my jsme vlastně pokrokoví dopředu. Že prostě dvě kočky si přišly do divadelního klubu. No, na naprosto absolutně genderově. Já předtím vůbec nic a teďka takhle. Taky jsme říkali, že jsme i barevně docela sladěný, že jo? Červená, bílá, černá a aniž bychom se domluvili. Takže... Tak teda. Na zdraví. A tě lépe. Na setkání. Brzy. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. No tak. No, vidíš. Tak to ne. Tome, to budeme muset říct našemu režisérovi Petrovi Gazdíkovi, že prostě, říct, že když my si připijíme, no. Tak ty musíš, já... no, pan Tomimický, ačkoliv nejsi herec, víš, oni ti dali tu buřinku, ale... Bylo to moc dobrý. To je málo. Ještě potřebujeme, Peťo, tu whisky. Vynikající. Takže, Pretty Woman, já už jsem to tady nakousla. Vy dva tam hrajete hlavní roli. Robi, ty hraješ velkou roli, ačkoliv nehraješ toho Edwarda, toho milionáře, ale ti, co viděli film, tak ta tvoje role, kterou ty máš v tom muzikálu, ta je úplně jiná než ve filmu, nebo taky se tam promítá, ale řekni to sám. Já jsem ten film teda dlouho neviděl, ale já si myslím, všichni říkají, že tam ten happy man není, ale já si myslím, že celý ten film začíná tím, že tam jde ten prodavač po té ulici a že to ten happy man je. Takže já si myslím, že to můžeme ještě zkontrolovat. Každopádně, když už jsme u toho, tak moje role se jmenuje Happy Man, ale zároveň hraju tu krásnou roli toho ředitele hotelu Beverly Wilshire, který Hector Elizondo, to tuším, hrál v tom filmu a to je krásná role. Takže je to taková dvojrole, ten Happy Man je takový vypravěč, je taky všudy přítomný a je to krásná role. Já jsem na zkoušce zaslechla nějaké ty písničky a to není vůbec legrace. Jako, přijde mi to docela náročné zpívání. To je pravda. Nemůžu mluvit za holky, protože v tom se úplně nevyznám. Ona nám to Hanička za chvíli řekne. Neznám ty písničky, ale... Jak zpívá Vivien? Ty moje jsou docela náročné a je to ostatně taky, proč jsem si je teď v té nucené pauze pořád opakoval a tak dále, protože, jak všichni víme, hlasivky jsou svál a musí se cvičit, takže... Nehledě na to, že já u toho ještě poměrně dost tancuju, takže jsem se snažil i v pohybu tak a... Z Valášku nebo z Javorníčku. Z Javorníčku, ale nemáme tak velkou koupel. Jsi zvyklý, takže... takže to bude samozřejmě. Hani, co tvoje písničky? Děkuju ti za slovo. Jsem ráda, že jsme se dostali k tomuto tématu. No, Standa Moša, pan ředitel našeho divadla a režisér této inscenace Pretty Woman, na začátku jako asi nás chtěl tak uklidnit a říkal, že to je takový pohodový zpívání, taková středová poloha. Tak jsem si to pak jako teda poslechla a tak jsem se zděsila, že to není úplně pohodová středová poloha. Není to fakt, není to jednoduchý, ale je to hrozně fajn muzika. Taková jako taneční. Mě přišla. Ano, taneční a taková jako veselá, optimistická. To a jako šije to s náma, myslím si, na těch zkouškách, když to jako posloucháme nebo když to i zpíváme. Hani, podíváš se na to, nebo máš tendenci, když hraješ roli, třeba i třeba tu Funny Girl, všichni znají Barbru Streisand, která to hrála teďka, Julie Roberts, jdeš na to úplně po svým, nebo se ráda necháš inspirovat? Tak myslím, že se nikdo nesnažíme nebo nechceme někoho kopírovat, protože to by asi nebylo úplně jako ideální nebo fajn, ale nebráním se tomu se podívat na ten film a inspirovat se tím třeba nějakou atmosférou, energií,
a tak, nebo když je tam nějaký jako hodně dobrý for, tak se ho pokusíme třeba zachovat, což tady v rámci téhle inscenace určitě jde, protože je stejný scénárista, jako byl u filmu, takže tam to, hlášky tam jsou to, stejné, hlášky že? Tam právě ty zásadní, to tam právě je, tak to jsme jako, to jsme šťastní. Takže tak se inspirovat si myslím, že stačí. Já myslím, že naši diváci to přijdou zkontrolovat. Doufáme. Jak se nám to povedlo. Já teď odbočím někam jinam. Robi, ty máš moc hezky tričko. Děkuju. To jsem si vzal popravdě trošku záměrně. Tematicky. Ano. Tak nám řekni proč. Já to vím, ale řekni to sám. No, já už 13. rokem organizuju charitativní koncert pro Nadační fond dětské onkologie Krtek, s kterými spolupracuju. A protože letos jsem si myslel, že vůbec ten koncert nebude, ale jednak byla po tom koncertě poptávka, protože, říkám, je to 13. ročník, lidi jsou zvyklí na určitý tradice. Takže koncert bude? Takže koncert bude. Wow. Ano, poprosíme, aby při nás stál nějaký internetový bůh a měli jsme silný a stabilní signál, protože jsme se rozhodli ten koncert vysílat online, streamovat, je to slovo. A uvidíme, jakou to bude mít odezvu. Já říkám, že to letos bude založené trošku na důvěře. My se snažíme samozřejmě připravit ten program plnohodnotně tak, jako kdyby ten koncert byl pro normálního platícího a fyzicky přítomného diváka. Nicméně u něho víme, že si koupil vstupenku a sedí v tom sále. Tady je to trošičku jiný formát v tom, že se na to budou vlastně lidi dívat v domácnosti, takže to může být na jednu stranu pohodlnější v tom, že si dají svařáček, nohy nahoru, teplý ponožky, zapálí si krb, udělají si takhle příjemnou atmosféru, jako je tady. Ale trošičku se bojím toho, že bude ten výtěžek pro Krtka menší než bývá. Nicméně na druhou stranu zůstávám optimistou a díky tomu, že to budeme vysílat takhle do světa, tak já už mám třeba první ohlasy z Ameriky a z Austrálie, že se na to budou lidi dívat tam. Je spousta možností, jak přispět a já vlastně budu rád, když mě sami diváci překvapí. A byť třeba menší částku, ale bude to taková jako širší obec přispějí. My totiž letos jsme se rozhodli, že budeme přispívat na sluchadla speciální pro dětské pacienty, protože ta léčba, nebo určitý typ té léčby je spojená s vedlejšími účinky v podobě ztráty sluchu, takže někteří pacienti zkrátka neslyší a hodně se to týká dětských pacientů, kteří potom mají problémy třeba s řečí, s jako vůbec se čtením a s vyjadřováním a tak dále. No a jedno to naslouchadlo stojí v řádu 10 000, takže a všechno nehradí pojišťovna, takže budeme rádi, když se nám podaří nějaké naslouchadlo koupit. Mm-hmm. Hanička bývá tvým častým hostem? Hanička bývá mým v podstatě nejčastějším hostem. Bylo snad málo ročníků, kde nebyla. A já jsem rád, že vlastně i ta televizní show Tvoje tvář má známý hlas vlastně nebo výtěžek penízky, které tam se jí podařilo vybojovat všema těma Jacksonama a Beyoncé a Edith Piaf šli taky na Krtka, takže Haničce patří velký dík. No tak ty jsi mě k tomu přivedl, že jo, před těmi lety. Já jsem se dívala do mailu, kdy jsme spolu o těchto věcech mailovali poprvé, je to tak 10 let, je to možný? Je to možný. Takže nebyla jsem úplně od začátku, ale už se tam vracím pravidelně a ráda. Vždycky je to skvělá atmosféra, skvělí lidi, kteří přijdou podpořit a hlavně Robin, který se tomu pravidelně s velkou péčí a láskou věnuje. Takže já věřím tomu, že i letos za těchto podmínek, že možná o to víc to ty lidi snad hecnou. To musíme, taky, já tomu věřím. Já jsem opravdu zůstávám optimistou a snažili jsme se opravdu různý způsoby, ať už QR kód, všechno je to dohledatelné, určitě na stránkách, já jsem rozesílala nějaký maily. A každopádně uvidíme. No. A samozřejmě chápeme, že je to složitější, že třeba lidi nemají tolik penízků teďka, že jo, takže ale já zůstávám optimistou. Vím, že vy dva jste několikrát navštívili vlastně tyhle ty děti, tak já si myslím, že v tu chvíli si i člověk uvědomí, co je v tom životě důležitý a co ne. Že je to takový, často se trápíme nějakými problémy a potom, když vidíme, co musí podstupovat vlastně i jiní lidé, tak bychom si asi měli vzít k srdci, že,
že jsou daleko složitější a horší věci, než třeba... Je to tak. Než si myslíme. A ono to je někdy je to taky náročné, protože někdy to rozděluje trošku tu rodinu, protože ne každý to psychicky zvládá a ty lidi velmi často, jako myslím, ty rodiče přijdou třeba o práci, protože ta péče o ty děti je v podstatě celodenní. Takže i vlastně jako je to spojený, vlastně veškerá ta činnost krtka je spojená s, vlastně i se sociálními problémy těch rodin. A jako vůbec ta oblast toho působení je hrozně široká. Takže, a hlavně já velmi nerad spolupracuju s někým nebo podporuji někoho, u koho si nejsem jistý. A tady jsem si tak jistý a jsem schopný nahlédnout do účetnictví a do tady těch věcí, že pro mě to je prostě tak transparentní činnost, že prostě vím, že jsme udělali dobře, že jsme vlastně svoje jméno spojili zrovna s krtkem. Tak nám ještě prozrad, na koho se budou moci diváci těšit, kteří se budou koukat. No kromě Haničky to bude Kristýnka Daňhelová, jestli se nepletu, tak a jestli moc neprozrazuju, tak host příští talk show. Ano. Bude to... Já jsi informovaný, ty jsi viděl pilotní díl. Já jsem viděl pilotní díl, ano. A bude to zároveň další tvůj kolega moderátor, Jonáš Florián. Ano. A velmi častým hostem bývá také Aleš Slanina. A doprovodí nás Tomáš Kivhaber na piano. No tak, abychom to doplnili, tak Aleš Slanina bude zase ve třetím díle u Baronky Goldmanové host, takže... Je to komplet. Vidíš to, kruh se uzavřel. Tak já bych vám chtěla strašně poděkovat za to, že jste přišli do naší talk show. Věřím, že diváci vás moc rádi viděli, protože vás mají rádi stejně jako já. Ještě na vás mám takovou poslední věc. Co byste popřáli sobě i našim divákům do toho konce roku? Blíží se Vánoce. Tak jak to vidíte vy? Ani. Já bych popřála asi hlavně veselého ducha. Mm-hmm. A samozřejmě zdraví, ale veselého ducha. Optimismus. Mm-hmm. To je potřeba. Přesně tak, myslím si, že ta otevřená mysl je teď hrozně důležitá a taky si myslím, že ta doba trošku přinesla takové jako rozdělení ve společnosti kamarádů a tak, takže aby se lidi měli rádi obecně i mezi sebou. To je pravda, děkuji vám moc a já myslím, že vy diváci si určitě najdete za týden čas a budete se dívat na naši talk show, takže přejeme, abyste se měli moc fajn, abyste měli tu optimistickou mysl a hlavně v životě prožíváme různé eskapády, různé situace, ale je fajn si třeba říct někdy ničeho nelituji, protože když něco děláme v určité chvíli, tak věřím, že všichni se to snažíme dělat, jak v tu chvíli nejlépe dokážeme a že to děláme prostě ze svého přesvědčení, dobrého přesvědčení. No a když jsem zmínila tenhle ten název, tak já bych poprosila Haničku, aby nám zaspívala tuhle tu krásnou písničku, kterou zpívala Edith Piaf. Moria de rien. Znám. Ráda. A děkujeme za pozvání. Ráda se stalo. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni les biens qu'on m'a fait, ni les mals. Tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, c'est payé, balayé, oublié, je me fous d'y penser, avec mes souvenirs, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer les amours. Et tout leur trémolo balayé pour toujours, je repars à zéro. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni les biens qu'on m'a fait, ni les mâles, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Car ma vie, car mes joies, aujourd'hui,
sako man savik tuas.